jsem naštvaný. Jo, pořád. A strašně. Socorito se mnou nemluví. Co se mnou taky? Socorito? Ne, Glorie, vůbec mě nevnímá. Nezavolala mě k obědu. Mě taky nezavolala. Glorie? Ne, Socorito. Umřu hlady, Ramone. Mám úplně napouklý břicho, vidíš to? Dobře ti tak. Je spíš tvrdý, ne? Jsem chlad. Víš proč? Proč? Protože žvaníš. Nežvaním, Glorie mě zaskočila, víš? Ty nemáš mozek, viď? Co? Slyším tě. Vy taky nemáte mozek? Drbný. Vy jste drbná. No jo. No to no, každý ví. No tak uvidíme, tady máš ty. Jo. A tady ty. A rovnou se učeš, čamuko. Je to od Socora. Tohle od Glorie. Teď se ukažte, vy drbny. Jen počkej ty. Socorito mě bude čekat v kuchyni po obědě. Co je to? Je to rozvod? A teď si připijeme na naši sestru, ať se jí tady líbí. Že? A uděláme všechno, co je v našich silách, abychom vám ukázali svět z té druhé strany. Na zdraví. Aspoň z druhé strany kuchyně. No to víno je vynikající. Je pěkně drahý, ale stojí za to. No to je... Vy jste blázni, tohle je Malbec ročník 96, vy jste blázni, to je neuvěřitelné. Je výborné, Bernardo, nalil byste mi ještě. Tak, Bernardo. Čermečko, musíš bubelku hlídat, nebo se nám tady strašně opije. Jen trošku. Stačí. Nevím, jak toho ta coura dosáhla, ale zase Iva ulovila. Ale jdi, Pilar, prosím tě, Iva nezajímáš, buď realistka. Nebýt téhle coury, tak by byl do mě Ivo jistě blázen. Víš to jistě? Jasně, že vím. Tak dobře, jenomže Milagros tady je. Radši to už vzdej. Ty šílíš? Ivo je můj. Ještě ne. Brzo bude. Asi jsme si spletli kuchyni, Ramone. No, jo. Ne, nespletli, naši udření manželkové. Jistě máte hlad, že? Ještě jste nejedli. Jsi to ty, Socorito? Ano, já, tygře. Ty jsi, Glorie. Jsem to já, můj kocourku. Čamuko. Čamuko. Co? Poslouchej, nechceš zajít s Glorií na oběd do pizzerie na růžku? Ne, proč? Chceš s ní být sám, viď? Kluku, tobě to ale myslí, co? Pojď se mnou, kocourečku. Kam? Podíváme se na chvilku do našeho bytečku, jo? Ano, broučku? No jistě. Tak pojď. Posadíš se, Ramone? Jo. Poslyš, Socorito. Co? Jsi báječná. Ty jsi můj tygr. Víš co? Po obědě si dáme siestu a určitě se nebudeš nudit. Nalej mi. Jo, siesta je skvělý nápad. Tak, tvá odpověď. A jaká? Co mi dlužíš? Ale já ti nic nedlužím. Jo, milý, ptal jsem se tě, jestli se mnou nechceš chodit. A jo, máš pravdu, to ses ptal. Promiň, už vím, zapomněla jsem na zapomněla to. Zapomněla jsi. Honí se mi teď hlavou spousta důležitých věcí. A já nejsem důležitý. To víš, že jsi kocourku, to víš, že jo. Už vím, co ti odpovím. Opravdu? Co je? Co to děláš, no? Chci ti dát jenom pusu. Cože mě? Ne, otci Manuelovi, milý, co je ti, jsi moje holka. To ti řekl kdo? Vždyť jsi řekla, že už to víš. Že už vím, co odpovím, ale ještě jsem ti neřekla nic. Jasně, tak mluv. Ne. Ne. Babička chystá sešlost a já tam jdu. No, ale milý, ne, nechci... Ne, prostě tam nemůžu milý, chybět, ne. Kutě. To je odpověď? Ne. Kotě? Co je tohle? No? To vám bohužel nesmím říct, pane.
Proč mi to nesmíš říct? On mi tady rozhoduješ. Ne, on ne. Tohle chci já. To chci já. Aha. Nemáš sice pozvánku, ale zůstaň tady, prosím. Proč mám zůstat? Hned uvidíš. Bernardo? Ano, ano. Zavolej sem, prosím, paní Luizu. Ne, teď si šlo lehnout. Tak ji vzbuď. Jo, jistě, madam. Dovolte. Mami, co to děláš, mami? Prosím tě, řekni mi... Svůj poslední charitativní čin, Federico. Dovolte. Máte se, pane. Jo. Pardon. Madam, co je to, oslava? Jo, oslava, kterou pořádá babička. Vzpomínková oslava. Vzpomínková. Nemáš rád vzpomínky, Federico? A co? Ze všeho nejdřív bych chtěla zvlášť poděkovat Bernardovi, který mi vždycky věrně a nezištně slouží. Dej se jako šašek, prosím tě. Ale promiňte, to... Pane... Pozvala jsem i vás ostatní, protože vám chci poděkovat za péči a oddanost, díky které se mi v tomto domě vždycky žilo. A berou za to každý měsíc plat, mami, bože můj. Federico, ty aspoň jednou v životě mlč. Co pak? Můžu na záchod? Ne, počkej. Máš tušení, co to znamená? Nevím, miláčku, ale nelíbí se mi to. Nože, vážení, a teď k věci. Tato váza může stát... Kolik může stát, Federico? No, dobrých 50 000, mami. Koupil mi manžel. Dal mi ji hned tohle po naší svatbě. Je čas dát jí dál. Co? Tohle jsou moje věci. Chci je darovat. Jdi zavolat právníka. Chce rozdat naše dědictví.